velké zápasy, třeba proti Paris Saint-Germain, případně proti Juventusu Turín. A někteří hráči z této sestavy jsou na trávníku i v rámci tohoto v tom právě probíhajícím ročníku dorostenecké soutěže k těm úplně nejlepším celkům. Haifa ztrácí na vedoucí Hapoel Tel Aviv aktuálně 5 bodů. Teď dobrý zisk míče a fakci může pokračovat Dahan, jeho pokus a první práce. Do brankáře Rodrigueze Questu. Boje a také přehrávat soupeře v těch situacích 1-1. Leč zatím z toho ještě nerezultovala nějaká velká branková příležitost. Stárek, kombinace s Lillingem, Jatoušem Mokrovič, který se zapojil do té akce. Opět Stárek. Dobrá práce Horáka ve středu pole. Vojtěch Novák krásně načasoval přihrávku pro nabíhajícího Hranoše. Jeho patička našla opět Vojtěcha Nováka, to vypadá velmi zajímavě a tady je Mokrovič ve velké šanci, ale trafil pouze před sebou stojícího Sarela Kohena. To je škoda, tady Spartané na pravé straně výborně vykombinovali obranu soupeře, ale tu ránu Romana Mokroviče z velice dobré pozice nakonec nemusel řešit brankář Noam Šavit. Daniel Rus. Tady opět Říha, je to na střelu a Říha to zkusil. Šavit se nemusel zasahovat ani v tomto případě, ale opět velice dobrý fotbal Ferdinanda Říhy. Nicméně na pravé straně má prostor Jabelo. Zkusil si prvním dotekem s míčem okamžitě posunout balon do prostoru. Teď ale dobrá možnost pro Banksu. Tak to byla největší šance tohoto zápasu, kterou měl Lukáš Banksa. Jako tank se tedy, pokud počítáme příležitost Lukáše Penksy. Stárek prodloužil míč hlavou za sebe a tady by z toho Spartané mohli vytěžit dobrou možnost. Ještě Rus, jeho střela a ta nakonec letí mimo. Škoda, že se tam teď Pražané nevyhověli úplně dobře. Nevím, kdy se tam celkem... Opět výborná práce Romana Mokroviče při návratu zpět do hry, ale Mistelfeld se málem dostal k míči, nicméně Horák je opravdu dominantní ve středu pole. Sbírá jeden balon za druhým a z toho teď může těžit Rus nalevo. Okamžitě posílá míč na Horáka, ale ten je v těžkém souboji se Šabanem. Je důležité, aby Horák podržel balon, což se nakonec povedlo a dokonce přišla i přihrávka na Daniela Ruse. Jeho střela ještě Mokrovič na pravé straně. Stále Roman Mokrovič a tenhle tečovaný pokus na bránu nedoletěl, ještě jeden druhý pokus Mokroviče. A zase bude od své branky vykopávat Noam Šavit, ale akce Sparta. To je dobrá přihrávka, velká šance pro Maccabi, ale naštěstí to zakončení Omera Dahana. Jde těsně vedle, ale výborná kombinace mezi Distelfeldem a Dahanem. Zčista jasná, a pak šlápnutí do holeně Jana Distelfelda, autora té přihrávky, která dostala Omara Dahana do jednoznačně největší příležitosti tohoto zápasu, kterou ale Dahan neproměnil i vzhledem k tomu dobrému vyběhnutí brankáře Rodrigueze Questy. Teď pozor na Jaleba. Tu se rozeběhl Kohen, má z čeho vybírat pokutovému zemí. Kohenův centr, Distelfeld a to je gol, který dává Maccabi Haifa. Prosazuje se Omer Dahan a tady zase vynikající centr, spousta prostoru i času. A to, co nám vyšlo Omeru Dahanovi, před několika okamžiky vychází teď v 41. minutě. Se Maccabi Haifa dostává do vedení 1-0. Skvělém centru do Vápna, kde opravdu byla spousta hráčů Maccabi. Tamička umístěná přesně k tyči, tady ještě jednou vynikající míč Kohena. Kdyby se nedostal k té hlavičce Dahan, tak tam byl připravený Janaj Distelfeld, každopádně je z toho vedení. Třetí dvě minuty prvního poločasu, přece jenom ta oslava gólu nějaký ten čas sebrala, tak se dá očekávat alespoň jedna nastavená minuta, ale už jsou zase hosté prostřednictvím Chalajliho, kteří se snaží zatopit
spartianské defenzivě rána Kalajliho, kterou schytal dozad Ferdinand Říha. Je připraveno ke startu druhé poloviny a věřme, že ta tedy bude z pohledu Sparty výrazně, když neexceluje, je to až páté místo. Takže dvě ztráty budou v úvodních pěti kolech. Teď fatální chyba při rozehrávce, ze které nakonec málem přišel druhý gól Jarina Levyho, a to byl fenomenální defenzivní zákrok, kterým se tam prezentoval nejspíš vadní sestavy v těch těžkých zápasech proti juniorkám věhlasných evropských klubů. Špatné zpracování míče ze strany Levyho, ale přesto může pokračovat Jabelov v akci. Vyrážka do pokutového území, kde je Levy, a zase rána do boční sítě. Teď velmi jednoduše, hráči Maccabi na pravé straně přehrávají. Tak teď fotbalisté v rubých dresech jsou před brankou. Dáma Šavita, dobrý míč a velká šance, teď pro změnu. Adir Vahed z brankové čáry dokázal vyhlavičkovat pokus patrně kapitána Josefa Stárka. Chtěli Spartané rozehrát a proto tady přisoudili nakonec míč na stranu Maccabi. Aspoň tak brala ta konverzace mezi slovenským sudím a Danielem Rusem v spartianském dresu. Horák. To se k míči jako první, udělal to výborně Mokrovič. Stále Roman Mokrovič, jeho střela. Protáhla Milama Šavita, ale nakonec bohužel nesměřovala mezi tři tyče. Paci poradí s tímhletím centrem, připravený je tam na levačku Janaj Distelfeld. No, nakonec prodloužil míč Hranoš, ale prodloužil ho do vlastního pokutového území. Každopádně pak se rozhodčí všimli tučného faulu, kterým se provinil Tomer Lanes, krajní obránce hostujícího výběru. A to můžou zase domácí. Lilling Říha, tady už je fight. A teď výborná práce v podání Rusa, který zrychlil hru. Centr do 16, kde byl, ale pouze Roman Mokrovič, přesto ještě přichází jeden pokus. Škoda, že ta rána Vojtěchu Novákovi nesedla. Zpoza pokutového území trochu lépe. Stárek na sebe na půlce místa, ale okamžitě tam k němu pelášil Merdahan, teď je centr Ruse do pokutového území. Killing. Si zahraje fight. Ale to už jsou zase fotbalisté Maccabi dobře sformováni. Stárek, musel to z velké dálky, ale ten už se mu svezl po nártu. Pádem to zakončení mířilo hodně vedle branky. Akce gól na 1-0, tak tím trošku srazí motivaci. Celku Maccabi dal pokračovat v nějakém soustředěném výkonu, tak přichází další ztráta a šance pro Kohena. Pokračovaný pokus nakonec končí mimo branku. Měli snad toto přehrávat obranu soupeře nějakými delšími, vyššími balony. Nějakou kombinaci na vlastně obrané polovině. Jsou hráči Maccabi dobře připraveni. Jan Fajt. Petrus, jeho výkon jde hodně nahoru. Ve druhé polovině zápasu a teď to Rus udělal skvěle. Ale to už se zase fotbalisté Maccabi stačili rychle vrátit. Přesto akce pokračuje dál po pravé straně. Stále Novák, ale předkopl si v rozhodující chvíli míč hodně před sebe. Fajt, Stárek. Na levé straně se může zahrát Tengsa. Kdybym si mu řekl o míč Weber. Stárek zkusil to z první. Ještě může pokračovat Ferdinand Říha. Měl centr vápna a dobrá hlavička, do které se tam dostával Vojtěch Hranoš. Ale hlavičkoval z poměrně velké dálky. Aut v podání Vojtěcha Nováka. Samozřejmě nechybí tam ani kapitán Stárek, který by měl prodlužovat balón. Odražený míč a dobrý pokus, který nakonec letí těsně vedle, ale tohle je určitě cesta. Spodně dostane v těch posledních minutách spíše na hrot útoku. Aby pomáhal vyhrát nějakou hlavičku, teď by Spartané mohli těžit z chyby v rozehrávce. Tady je fight, jeho střela, zase jenom do prostřed brány, ale dobré přikupnutí to bylo ze strany Daniela Ruse.
dobré přitíknutí ze strany Dahana a nakonec dobrý pokus. Který se postaral nově příchozí Amit Arazi. Už jsme v 79. minutě zápasu, sice tam byly některé poměrně pohledné rychlé kombinace na straně domácích, ale stále se nedá hovořit o nějakých velkých šancích vyrovnání. Teď Daniel Rus, dobrý mížová, velká šance, která nekončí golem, to je škoda. Tam se objevil Vojtěch Hranoš. Co tam právě Amit Arazi, ten už nás přesvědčil o tom, že kopací techniku má velice solidní. Střela, která se zastavila, ozeď ještě dorážka. Byla nebezpečnější ze strany Jarina Levyho, ale míč letí mimo spartianskou branku. Co dobrý centr Vápna, ten přišel, ale na míč tam nedoskočil Říha. Ještě pokus Penksy, ale ten už měl proti sobě nohy hráčů Maccabi. Weber. Zkouší to individuálně stále, Marian Weber. Hráči Maccabi dokázali zdvojit. Nakonec se dostat z nejhoršího. Amir Vaher to zvládl výborně. Ale tohle ruka nebyla, Roman Horák může pokračovat v akci. Nakonec to zvědoval Aspodrov, to stalo těžký míč, který navíc těsně před ním skočil. Ještě mají domácí možnost ten zápas dovést alespoň do remízy. Centr 16. Ještě fajtová rána. Ráda to byla sražená, ale bude se jenom kopat od brány. Náma Šavita, ale dobře se tam teď Martin Fajt. Musí pracovat proti Ehudovi. Stále Weber, jeho centr do Vápna má dobré parametry. Ještě je tam šance, na zadní tyči byl Ondřej Liling. Další rok pro Spartu, tak teď ten tlak opravdu je tím dál tím větší, minuta půl do konce. Hrák, Daniel Rus, stále Rus už to má na střelu, ale trefil pouze Levyho. Ještě jeden pokus a tady je velká šance, která přesně jenom končí gólem. Ondřej Liling vyrovnává na 1-1, v šesté minutě nastavení, tak ten velký rád.